Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka, nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího raftu s Vendou. Já tady teda stavím, ale když se všimnete, tak když se takhle podívám trošku dolů, tak už tady vidíte takhle tu kopku, na to, jak to je skleněné město, nebo jak jsi to říkal? No. Něco takového, takže už se tam blížíme, takže jsme to krásně zapli, já si tady hezky seberu věci a začnu dál stavět. Já to tady teda rozšiřuji, tady už jsme přestavili nebo přidělali i tohleto, předtím to bylo tady. Já to tady rozšiřujeme, obestavili jsme i naše krásné motory, aby nám ho zase nezničil žralok, že jo? Zmetek jeden. To teda. A jinak, hned jak jsme to minule vypli, tak... Kde to vejce je? Se nespavnulo. Tamhle máš další. Dobrý, tak Dodo, ale tady jsou dvě. Tak Dodo nám snaží vajíčka. A je to hustý. A jako mě by celkem zajímalo, k čemu ty vajíčka budou maximálně. A jsou zelený. Foj. Maximálně mi napadá, že ty vajíčka budou k vaření nějakým. No asi jo, ale je to hustý. A jsou zelený. Ty tam tak kopule, už to opět tam vidím. Ale nechci nic říkat, jako bojím se toho, aby jsme tam jako potom na chvilku neumřeli, no. Hele, to je jedno, nejdem se vyspat? Jo, jenom sem dám tu. Já už tohle. Čekám. A jdu nahoru. Protože máme jako takovou temnou noc, tak... Temnou noc, jo. Možná už za chvilku bude den, co si okay. Budeme, no ale... Já se musím najíst. dobře. Jo, já mám dvě sítě, Maki, kam je mám dát? Jo, hele, buď mě můžeš dát sem, jakoby směrem tudy, anebo já si to tady mám rozestavený, tak tady. Jo, hotovo. Dal jsem to tam. Okej. Tady to pak chcem teda rozšířit taky ještě o ten jeden, aby to bylo takhle hezky udělaný. Aha. Možná i tady z téhletý strany, to ještě nevím. Aha, ty kytky, které já jsem vyházala, tak teďka jsem si sebrala, super, nechci. A tady to už dokončuju. Takže už tu máme opět větší a samozřejmě asi tohleto bychom udělali i pak na druhé straně. Ale to ještě nevíme. Jo. Jinak celkem dost materiálu jsme na to spotřebovali, ano. Mně napadá, jestli si neuděláme na tohleto, na ty roboty, no. Nějaký to brnění. Jo, to by možná bylo dobrý. Protože... Tak stříhej lamy. Já, no to není, jo takhle, jo, vlastně jo, taky k tomu je. Ale já si na sebe dám teda... Nějaký brnění, něco, co se tady už máme. Lamy můžu ostříhat, ty myslím, že... Oni jsou teďko ostříhaný. Ale žalok zase. Oho, tady je nějaká jak dveře do toho. Jak do se pekla. Máme dostat. Nebo jak to otevřem, nebo tak něco. Já vůbec jako nevím, jak se dostaneme dovnitř. A fakt tady jsou paneláky. No. A stromy, daj se kácet. Tak ví to, na čem přemýšlí Maki. Nevím, daj no. Se ty stromy kácet, potřebuju dřevo. A mě by fakt zajímalo, jak se dostaneme dovnitř. Ty bogo, tak teďka žralok přešel přeze mě. Jsme tady. No. Maki, zastav motory a dej tohleto. Dávám, ano. Dal jsem kotvu. Ježišmar, jak se to vypíná takhle. Ano. Ne, není vyplay. Teď, ne. Teď je vyplay. Jo. Já nevím, jak se to vypíná. Jsi to zase přepla, já. Jo, no, to je tady na té druhé straně, okej. Okay. Nevadí. Ale tak můžu jít tady tudy se nahoru? Tam tudy, i teda já se neřív najím ještě. Jako? Tudy se tam asi jako nedostaneme. Nevím, ale mě přijde, jak všem ono se to přesně jmenuje? Tangaroa. Roa. Tangaroa. Okej, okay, já se jdu najíst. Já osobně teda nevím, jak se máme sakra dovnitř jako dostat. Jako já to snad vím. Počkej, co? No. Co? Teďko jsem si to přečetl. No. Prej si tam můžeš dostat pomocí nějakého obrovského... nějaký obrovského, jak to říct... Obrovských dveří, které jsou na spodku. Spodku? Ano, ale dostaneš se k ním pomocí těch šipek. Všimni si na tom spodku, že máš šipky. No takže jasný. My musíme doprava. Doleva, sorry. Okay. Takže, kotvu dávám pryč. Jdem se teda otočit. Jo, a musíme dát možná maky zpátečku na motorech. Dobře. Tak to zapni.
musíme trošičku poodjet. Teda pokud to bude, jo, jde to. Jde. Tak a vypnout motor. Dobře. Tohle podle mě bude stačit, takhle, a zase zapnout motor, akorát s tím jiným směrem. Dobře. No, díky tomu, že máme teda ty motory, tak takhle můžeme teda objíždět, to je dobrá věc tohoto. No to sice jo, tyjo. Doufám, že tam bude, nevím, zlatý vejce nebo něco, co hře čum na ty patra, jestli se tam dostaneš dovnitř. No, já si myslím, tak že spíš že tam ne, bude teda. Tak ne, jsem čekala, že tam budou věci. Jako uvidíme, no. Mě by to hodně zajímalo, co tam jako najdem, ale nechci jen říkat, Maki, to je poslední věc, co budeme v raftu dělat. Ne, a mě to zase začalo bavit. No, tohle je bohužel poslední, taková ta z těch nových věcí. Aha. Což je velká škoda, no, že toho nepřidali trošičku víc. A já se tady seru s přestavbou a rozšiřováním. Tak už nedokážeš, viď? Jo, ale vejce. Ale jako já bych to viděl spíš asi na to, že možná ten tu další, to další pokračování, ta třetí kapitola, nebo co, že to by to mělo být, to je druhá. Takže bychom mohli potom pokračovat. Já musel to vejce dát tak na blbý místo, že to nemůžu ani sebrat. Že bychom mohli pokračovat v tomhletom saveu jo, možná. Jo, já už to nechci předělávat a znova stavět od začátku. Hle, dveře víš, vidím. Víš kolik Ježíš, já to vejce můžu sežrat. No, fuj. Dej si, mňam. Syrový vejce. Okay. Maki, no. Pomalu a jistě se připravuji na vypnutí motoru, jo? Jo. 3, 2, 1, teď. Kotva, rychle. Mám tudy věci? Se můžeme dostat ven, tady ven, dovnitř. A tady já si ještě dám věci do beden. Jo, já taky, já mám strašně moc listí. Já mám všeho, hrozně moc. Já mám brutálně hodně listí, čum na to. Všich tam je fakt hodně, já si chci vzít jídlo. Jo. Já ti udělám teda nějaký ten armor, chceš? Může být. To jsi měl už dělat, teda ale koukám, ale toho ledru máme hrozně málo, Maki. Takže neudělám ti moc nic moc. A stříhal jsi lamy? Vždyť ale my chlupatý nemáme ledr. Jo. Tak smůla. To nemáme. To nevadím. Tak aspoň na tu věc ti dám. Hele, mačetu mám. Tady. Jo, hned. Vidíš, mačetu bych si mohl udělat, tu nemám já. To je? Mačeta. To je na ramena a takhle. Jo tak, dík. Mačetu si ještě já udělám, to já chci. Jo, udělej, já tady zatím vezmu tyhle ty, tady jsou totiž krabice. A nevím, jestli je můžu sebrat nebo ne. Zkus to. Tak jo, nejdu, škoda. Nejdou. A já jsem je chtěla. Ne, viď? Nevadí. Ok, bolt ještě a mám mačetu taky. Super. Takže máme píchátka, máme mačety, mám ještě i luk s šípama, kdyby náhodou tam zase lítal ten pták, což myslím, že vevnitř asi lítat nebude. Je, já se ještě napiju, mám málo vody, takže si vezmu melouny sebou. Máme jich tam 20. No právě. Explosion powder. Nechám tady dokonce i nějaký to jídlo, jako jídlo, myslím tím jako, že zase recepty tady mám. Trošičku si přijdu. Jako receptář prima nápadu s tím a tím. Dobře. Mám dokonce i klobouk. Hustý. Racku, blbej. On mi už sežral tady jeden ananas. Dement. Parchant. Dobrý no, tak já mám asi vše. Jako já asi taky. Si mám u sebe ještě nějaký zbytky, který fakt jako nepotřebujem, ale prostě nemám to už kam dávat, protože máme všechno plný maky. No. Máš ty melouny? Ne. Beru je. Mám si je. A ještě mám vzít nějaký opečený věci, nebo ne? Já mám dvě ryby. Tak já beru kuřecí stěhínka. Dobře. A ananasy, protože mám ještě u sebe. Dobře. Tak a napiju se ještě, protože mám úplně teda minimum zase vody. To máš dobrý, nebo ne? Jo, to mám dobrý. Tak super. Už jsem otevřela první dveře. Ty jako na mě nečekáš? Maki? Jo, čekám. Nevidím teda. Není tam moc tma? Fuj, tam jsou nějaký hnusný brouci. To jsou šváby, no. Fuj. Jsme a tu. Jako tma je, běž, ale dá se běž to. Jo. Jsme tu.
No a reálně teda nevím kudy. Doors locked from the other side, takže tudy nemůžem. Dobře. Já si vedu do ruky mačetu. Dobře. Aha. Když mi budeme muset jít dolů? Tak jdeme dolů. OK. Co ty nečekáš na mě? Znáš se? Jak nečekám? Dík, jdu s tebou. Můžu jít sem? Jdem sem, jo. Jo, hele, tady něco je. Zase možná můžeme jít dolů. Tak dobře. Nechcem to objevit nejdřív tam? Ne, jdem tady. Jdem sem a... Myslím, že to je zase někam jinam. Je! Zase tady ta zruda! Ježiš, já se tě lekla. Dobrý. Ale budu mít kůži. Já mám maso z něho. Já nic. Kůži ne, no. Tak Maki půjde první. Maki jde první a jsem statečná. Jo, tady máme generátor a storage area. A tady je kafetérie. To jdem sem. Nějaký jídlo? Halo? Jídlo? Je, jídlo? Hele, parchant. Hele, plast. To je dobrý, že najdu veverku, dáš na dva hity tou mačetou. No. Mám tady note. Já mám plast. Plast teďka taky nemám. Já bych si vzala tyhle ty kitky. Generátor part. Uhu. Já vidím tamhle tu krysu taky. Ňa! Jau. Pej, ňa! A pak... Už je mrtvá. Au. Veď. Jo. Okej, okay, tady už nic není. Tam, kam teď? Hele, já to koukám, že já jsem v kuchyni, jo. V kuchyni jsem sebral nějaký plast, ještě a já můžu vylézt ven. Pojď za mnou. Tamhle Maki zatím je generátor part číslo 2, ten by se hodil. Já to obejdu, jo. Aha. A nemůžu jít s tebou? Můžeš. Tak jo. Je tady veverka další. Haťa! Haťa! Tak, ninja! Aspoň maso máme. Dobrý, teda mám druhej. Pecka. Nevím, kolik těch partů budeme potřebovat, ale. Asi hodně bych řekla. To potom můžeme jít k tomu generátoru, tak můžeme jít do tý generátor area. A můžem to se zkusit tam dát dohromady teda, to bylo myslím, že... Kde to zase jsme? Generátor je doleva. Jo, ale já už vůbec nevím, tady je storage. Já. To musíš... Jo, tady jsme nebyli ale, ještě. Tady máme taky něco. Je hodně plenků. Tady máme zase generátor. Dobře, můžeme jít nahoru. Jo, jak se dostaneš, no. Prostě je, to by Maki musela umět jíst přes žebřík. Maki, mám takový dojem, že tady to budeme muset asi totálně vytáhnout. Všechny ty, to bude puzzle. Jo. Budeme muset nějak tady přeskládat, abychom... Já na tím přeším, abychom buď dali tamhle ten, vidíš, jak je na tom něco nakreslený. No, tak to budeš, to je něco jako, abys měl podle mě kabel. Kabel. No prostě kabel, aby ti, nevím, někam vedl. No právě, ale kam vedl? No to nevím. Já možná vím, ty to musíš, tam máš pod ten kabel v tom, tak to máš jakoby... Hele, my máme všechny čtyři. Aha. Tak super, takže tím pádem jsme to zapli. Jo. Jo, víš jak to funguje? Já myslím, že tak jak tam máš tu čáru, tak takhle je to průchozí vevnitř. No jasný. Takže to máš takhle přeskládat, no tak teda čím začneme, ale. Já bych možná začala od konce. Tak jo. A chceš tam, ten žlutý tam necháme, ne? No, asi jo, ten tam můžeš nechat. Tak tady ten vezmem, kam to dáme? Někam dopryč. Sem, možná sem nakonec. Přemýšlím, jak to mám jako vytáhnout, ale. No vejš, to nejde. Aha, tak to budeme muset ale přes... Ne, to budeme muset přešoupávat, jak když máš takový ten obrázek a musíš jo. Složit ten obrázek, tak jestli takhle to nefunguje. Jo, koukej, hele. No, tak to jsme prdeli. Tak to je na dlouho teda, ale jako... O, to teda. Tak jo, no. Tak jdem na tom. Ty mi prostě říkej, já to tady budu přeskládávat. Tohle to asi dáme takhle sem, viď? Jo, jo. Tak... Jo. Tak, a tohle to máme. Tak. Tenhle ten bych dal sem.
Ne? Já nevím. To nemůžeš takhle rychle, ty to předěláváš jakože to moc rychle. Přemýšlím, co dál. Já bych to prostě napojil, aby jsme to měli jenom rovně, víš. No já tě chápu, jak to myslíš. Protože tady toho celkem je dost, tamhle jeden. Druhý, třetí. Čtvrtý, tamhle, to by se dalo nějak dát. Věřím tomu. Hele, to teda máme sem. Tak se s tím hraj a já jdu prozkoumávat dál. Dobře. Jo. Venda se bude hrát. Nepřijde ti, že tady je větší tma? Je to možný. Káru dál. Jenom tím, že teďko to, že si že máš jakoby zhasnuto. Asi jo. Protože já tady mám rozsvíceno, viď. Kafetéry, tam jsme byli. Když do tý jsme šli, že tohle jsme obešli. Jenom. Tím pádem jsem se já dostat nemůžu. Není tady, tady jsme byli? Ne, tady to potřebuji otevřít, ok. Tak já se možná dostanu nějak nahoru zase. A aha. Zkusím se tam podívat. Ne, běž pryč. Běž pryč. A nebo prostě počkáme, než Venda to udělá. Ne, kdy běž prozkoumávat. Mě vadí, že nevidím. Tak já ti dám to světlo, jestli chceš, že ho mám. Tak asi jo. A dáš penčak jako ještě melouny? Tada. Pět? Třeba dík. To už takhle stačí takovýhle světlo, ne? Jo. Krása. Tak jo, jdem na to, já se zkusím dostat teda nahoru, to jsme šli vlastně přes tu jídelnu. Přes tu jídelnu, tam se dostanu tudy. A tady, typuju. Já asi jo. Ne, už to běží za mnou. Už zase? Jo, jo, ještě tam byla asi jedna nebo tak. Tak já se zkusím někam dostat, je tady taky pat. Mám to! To si děláš srandu, když jsem se ani nikam nedostala. No tak jo, tak já jdu zase zpátky. Chápete to, lidi? Já se chci jít projít a on mi to ani nedovolí. Ne. Já už jdu, ježišmarja, zase tady je. Pojď sem, budeš mrtvá. Parchante. Já bych ti šel naproti, ale já nevím, kudy jsi šla, že jsi můžu dostat na dvě strany. Vždycky se dostaneš ke mně. Vždycky. Já radši počkám. Dobře. A jako si myslím zvědavit, co tam teda najdem, ale jo. Aha. Vidíš, já už vím, kam mám jít normálně. Vidíš? Ne. Čau. Tak pojď. Tudy. Hezky jsem to udělal, viď? Jo, jo, krása, šikulka. Surf? A počkej, to je přístup na vršek. Nepřijde ti, že tohle nějaká veliká? Jo, to je taky divný, no. Ká, i předtím byly červený, ne? No, to je jedno. Hele, maso blueprint. Jako maso, aha. Waterpipe. To je na vodu. Dostanem se sem. Nedostanem. Jdem nahoru. Oh. Voda! Mě tam nejde ale by to. Chvilku, počkej. Jít se to tady zatopí! A my jsme to jo, ještě ani dveře se otevřeli, pojď. A my jsme to ještě neprozkoumali. Pojď, otevřeli se dveře, to je hlavní. No, super. Ale já nemám dejchátko. Otevřel jsem další dveře. Jo, tady se nám otevřely dveře, takže jo, udej. Tak jo, hele, jdeme zpátky. Teďko už můžeme vylézt nahoru, protože už to, už... se to zatopilo celý, víš? Jo, já chcípnu do té doby. Neboj, tady pojď, můžeš vlézt. Teď se můžeš nadechnout. Dobrý. Tohle vždycky nemám hráda, když musíte někde takhle plout a nadechávat se. Nadechávat? Nadechávat se, nech mě bejt, jo? Tyhle... Les. Jsem tam. No jenže protože kvůli tomu, že já jsem tě vykopla. Jenže... Já se tam nedostanu. Ono to nikam nevede. No, takže musíme někam plout. Tak jdem zpátky. Tady se nadechnem.
Já trošku jako nechápu, proč to nikam nevede, to na 100% půjde někam, jako, že budeme muset někde jít. No to podle mě byly ty dveře, jak jsme je nemohli otevřít, že jo? Jo. Jenže já nevím, který to byly, jak to je prostě z jiný strany, jak ti to najednou navede, tak nevím, kde to bylo. Storage area, plantáže... Tamhle nadechnutí. Ok. Tady byla ta kafetérie, jasně. A ještě u toho žeru ananas. A, dobře. Storage area, kafetérie, tak jdem tudy. Počkej, tady jsme byli, ne? A, nevím. Tady byl podle mě ten storage, teda ten... Jo, jsem na. Generátor part, no. Nadechnout se, nadechnout se! Teďka to vypadá úplně jinak, když plujete v té vodě. Teda, aspoň já to tak mám. Hrozný labirint to tady je. Předtím, když jste šli po té souši, tak to bylo lepší. Jo, vidím to. Maki, musíme jít do té zóny plantation. Na ty plantáže nějaký. Jo. To je tady tím směrem. Mhm. Takže to je ve storageu, jo. Jo, tady to je! Hele. Jo, aha. Můžeš na to vyskočit. Dobrý, fuh. Takže my jsme právě museli získat to, my jsme museli právě toto udělat, aby jsme se mohli dostat takhle vejš. Nemáme nout. Hele, tady můžu otevřít dveře. Můžeme někam tady jít jsou dál. Plantáže. Na týhle tý straně. Tak jdeme dřív sem. Jo. Takže si vezmu mačetu do ruky. Já se najím. Jo, můžeme jít vejš. Schválně, kam to povede? Jo, ono to vede právě na ty plantáže. Máš tady... Fuj! No. A pozor, ono v tom je elektřina, jo. Aha. Dávej si pozor. Jo. Vždycky musíš chvilku počkat. Tam je nějaký elevator potom a surface access, že můžeš jít nahoru. Já chci banán. Jo. Já to můžu pokácet, počkej. Máš? Můžu. Já mám taky. Dostanem. Mám banán. Keci! A máš i semínka. Ne. Škoda. Ale mám banán. Chceš banán? A co tohle? Já to nemůžu nic. Jak hrášek, nebo co to je? Ne, to je malý banán možná. Hele, Maki, já mám jahody. Pustý. A mám i sídy. Pustý. Hele, tady, aby jsme vypnuli elektřinu, no. Potřebujeme 3 tejpy. Jo, mám tady 2. Týhle tý místnosti, kde jsem já. Jo. 1. 2. 3. tady není. A mám já. Tak jo. Dobrý, elektřina už nebude. Dobrý. A otevřeli se mi... Ne, jo, ne? Je. Ale otevřeli se mi tady dveře, o to jde. To je super, ale já zrovna do té vody vlezla, že jo? My se tady teda otevřeli dveře, no, takže můžeme pokračovat tudy. Počkej si. Tak, můžem. Tak, já furt tady kácím banány. Ale jahody, já chci jahody. Hop. Jo, tamhle už si můžeme dostat na povrch. Jahody, ježiště. Tak ty jsou lidi tak krásný, že sežeru, ale až dostanu tyhle ty. Dobře. Mám její semínka. Jsou určitě moc vynikající. Ty, nechci nic říkat, ale já už mám 14 banánů. Hustý. Já měla 3 jahody. Potřebuju zase 3 tejpy. No, ty tady asi teďko podle mě nenajdem. Já tady žádný nevidím. Tak půjdeme tady tudy. Můžu jít na ten surface, což je už povrch. Pak se musím ještě vrátit ale dolů, jo. Tam ještě taky byla nějaká ta část, kam jo, jsme ještě mohli zajít. Jo, to taky prolezem. My chceme vidět hlavně hořejšek. Přesně. A zabíjet roboty. Jo, přesně. Takže mačetu. Mám skoro zničenou. Jo, jsme venku. Jsme venku? Oh. Stůj, Maki. Socha. Divná socha. Já jsem ti, nevím, proč jsem ti rozuměl. Jsem sucha. Dobře. Jsme tady, lidi. Jsme na povrchu a já si myslím, jestli Maki to tady nechcem ukončit. Jo, taky mě to napadlo. A příště budeme pokračovat. A nebo nechceš ještě dolů tam na to? Ne. Příště budeme pokračovat. Protože... Zkusíme ten spodek ještě prolíst takhle třeba s Vendou sami. Protože tam si myslím, že asi najde maximálně ty tejpy, popřípadě nějaký věci na crafting, ale to bude asi všechno. A sem se podíváme v příštím dílu Vendy, takže lidi, mějte se krásně a čus. Čus.